Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas u dalšího videa. Dneska se budeme věnovat novince od turecké firmy Reximex, kterou velice dobře znáte. Jedná se o jejich první CO2 pistoli. A jak znám výrobky Reximex, tak určitě vás to bude bavit a určitě za vynaložené peníze ta kvalita a ten užitek, nebo spíš požitek, bude na vysoké úrovni. Tak se pojďme na to podívat. Je to zbraň, která stojí na našem webu pod 4000, takže tak k ní i budeme přistupovat. Je zde velký rozdíl mezi jejich PCP pistolemi a mezi CO2 pistolemi. Samozřejmě i v kvalitě toho zpracování, nebo po případě v kvalitě plastu, protože ty PCPčkové pistole od Reximexu jsou opravdu na té nejvyšší úrovni, aspoň co se toho zpracování týče. Já je vždycky strašně doporučuju a hodně se mi líbí jejich zpracované dřevěné rukojeti. Zde máme plastovou pažbičku. Ten plast není nijak špatný, je trošku tvrdší, na první pohled prostě lesklejší než u PCPčkových zbraní, ale pořád má krásně vlastně vytvarovanou sportovní rukojeť. Na moji ruku padne ideálně, myslím si, že budou mít problém trošku uživatelé nebo střelci, kteří mají ještě větší dlaň než já, což není zas tak těžké, moje ruce nejsou opravdu velké, takže na to si dejte pozor, jenomže chlapi s pořádnýma prackama s tím budou mít trošku problém a může je to trošku vlastně bolet na té straně té dlaně. Jo? Jinak, co je v balení této pistole, je i taktická pažbička, kterou vlastně jednoduše na zbraň nandáte. Je to jenom zacvaknutím. Zde máte nějaké jistící tlačítko, které když zmáčknete, tak zase tu pažbičku můžete celou sundat. Pro mě je to důležité, protože tu pistoli někdy chcete držet jako pistoli, ale toto je ideální, že v podstatě si to můžete potom dát do ramene, hezky zastabilizovat tu zbraň a ta střelba tady s tou pažbičkou přídavnou bude určitě přesnější. Takže za to bych dal palec nahoru. Je zde pěkná taková tvarovaná lícnice, není sice výškově stavitelná, ale aspoň je oddělená, je trošku zdrsněná. Vlastně pogumovaná bodka, která dobře pasuje a dobře drží v tom ramenu. Co se týká celkové ergonomie té pažbičky, ještě se mi líbí, že v té přední části je úchyt na nějakou svítilnu, popřípadě jiné taktické doplňky, jako je laser a tak dále. A klasická spoušť, nejedná se o sportovní spoušť, ale je trošku hrubší, trošku větší, ale je zase v horní části spouště je umístěna pojistka, která se jenom zamáčkne, není automatická, což je výhoda, protože mě vždycky štve, kdy, už jsem to říkal na spoustě videí, kdy při každém přebití se ta pojistka v podstatě aktivuje a vy ji musíte odjistit. Lepší je, když ji musíte naopak pokaždé zajistit. Samozřejmě z pohledu bezpečnosti to je opačné, ale z pohledu uživatelské nějaké vstřícnosti nebo toho užívání je prostě příjemnější si tu pojistku zajišťovat, když potřebujete. V každém balení dostanete vlastně 2 zásobníky. Tato pistole bude na našem webu, nebo už je na našem webu v ráži 4,5 a 5,5. Takže vy si v každém balení dostanete 2 zásobníky, které jsou, myslím, 9rané. U každé ráže by to mělo být stejné. A jednoranou redukci, což je výhodné, pokud chcete používat tu pistoli na nějakou přesnou střelbu, na nějaké závody mezi dětma na zahradě a tak dále, tak je to opravdu fajn tam mít tu jednoranou redukci. Co se týká rozměru a váhy, tak ta pistole je opravdu lehoučká, má kolem 1,3 kg, což je prostě minimum. Délka hlavně je kolem 200 mm, hlaveň je drážkovaná, takže určitě doporučuji nepoužívat slagy, určitě nepoužívat ocelové broky, což samozřejmě budete se smát a budete si říkat, koho by to napadlo do té zbraně nacpat ocelové broky, ale napadne to spoustu uživatelů a spoustu lidí, kteří si tu pistoli zakoupí, proto říkám, používejte pouze olověné diabolky.
Doporučujeme značku JSB nebo HN, po případě, když chcete něco levnějšího, tak například diabolky značky Gamo. Záleží, jak moc přesně chcete s tou danou zbraní střílet. Je to jak u auta. Taky si nekupujte nekvalitní pneumatiky. A tady, abyste tu zbraň využili ten potenciál té zbraně na 100%, tak je dobré si koupit i kvalitní diabolky. Výhodou jsou světlovodné mířidla, hledí je výškově stavitelné, muška ta je napevno umístěná. Další výhodou je vlastně možnost umístění, i když se jedná o CO2 pistoli, tak zde máte pořád 1,5 UNF závit, můžete si zde dát nějaký dodatečný tlumič, takzvaný moderátor hluku, který vám to ještě trošku stlumí. V přední části vlastně kontejner nebo taková nádobka, do které umístíte CO2 bombičku, jednoduše se šroubuje, vlastně zastrčíte CO2 bombičku a znovu našroubujete. Potom na to poslední dotažení je dobré použít imbus, po případě nějakou kovovou tyčinku, kterou to dotáhnete. Součástí balení je vždycky imbus, ono to potom zasyčí a ta zbraň je připravená k použití. V případě zásobníku, instalace zásobníku nebo jednoranné redukce, tak zde je boční páka, kterou to vždycky natáhnete do zadní pozice, zasune se vlastně jehla do té zadní pozice a z té správné strany zasunete například jednorannou redukci. Jo. Ta jednoranná redukce je jednoduchá v tom, že vy si tam dáte vždycky tu diabolku, po případě slak a vložíte ji do té zbraně. V případě, že chcete opakovací střelbu, což si myslím, že budete určitě daleko víc využívat, ty 9ranné zásobníky jsou předepnuté, to znamená nastrkáte zde střelivo, zase ho umístíte do zbraně, jo, a potom jenom dáte páku do té správné pozice a můžete střílet. Já teďka tu páku nemůžu zavřít, protože když je zásobník prázdný, tak ta páka vlastně nejde dovřít, což vám dá takovou informaci a musím dobít nebo vyměnit zásobník. Co jsem ještě o zbraní neřekl? Myslím si, že ergonomie celé té pistole, jak je to u všech pistolí značky Reximex, je opravdu kvalitní. V případě, že máte tu velkou ruku, jak jsem již říkal, tak si myslím, že budete střílet s tou dodatečnou pažbičkou, protože vás to nenutí tu ruku držet tak nahoru. Co se týká využitelnosti jako pistole samostatné, mně se to drží taky fajn tím, že ona je lehká, tím, že váží 1,3 kg, tak určitě se to dá používat. Prostě známe takové ty pistole, které po jednom, dvou výstřelech už máte problémy udržet v ruce, tak tohle to není ten případ. Je zde dobré, že můžete posouvat vlastně hledí po celé té liště a že si můžete nahoru našroubovat kolimátor, po případě puškohled na 11kovou lištu. Zkusíme si s tím vystřelit. Je to klasická CO2 pistole, takže ten výkon předpokládám kolem 4-5 joulů, víc toho nedáme. Výrobce uvádí, i v prvních testech nám vyšlo nějakých 40 výstřelů na kvalitní CO2 bombičku, takže to si všechno vyzkoušíme a ukážu vám přesnost na těch 20 metrů. Tak pojďme na střelnici. Takže jsme na střelnici, na naší 20-metrové střelnici s pistolí Morpo, o které jsem vám už všechny technické detaily řekl. Zkusíme si naměřit, jakou má konzistentní ústěvou rychlost. Zkusíme taky, kolik výstřelů je na jednu CO2 bombičku, takže dali jsme si dovnitř CO2 bombičku. Doporučuji určitě dotahovat šroubovákem. Z přední strany je drážka na šroubovák, takže je to rychlejší. Po případě já jsem to dotáhl rukou, ale vždycky ta bombička trošku ujde, prostě trošku vám toho vzduchu unikne. Tak pojďme se podívat, zkusíme vám ukázat všechny výstřely na tu jednu bombičku a i nějakou přesnost. Tak pojďme na to.
Tak, dostříleli jsme první zásobník. Zásobníčky jsou malé, jsou 9rané. Vždycky s tím trošku bojuju, s tím plněním. Jde o to, že tady je šipka na tom zásobníku, vy si ho předepnete, to znamená otočíte do té strany, no a začnete plnit. Pod první otvor si dáte prst, aby vám ta diabolka neproklouzla, a pak už je to jednoduché. Pak už jenom točíte a vkládáte. Tím, jak jsou 4,5 diabolky dost drobné, tak prostě člověk s tím bojuje. No. Asi je to lepší potom mít dráži 5,5, aspoň pro chlapské ruce, ale je to jenom o tom si získat nějaký grif a zjistit, jak se to nejlíp plní. No a pak si na to zvyknete. Jo. Druhá věc je vkládání, já vám ho ukážu potom, ještě vkládání zásobníku do té pistole. Takže teďka naplníme 9 výstřelů. Prvních 9 jsme viděli, jsme zaznamenali. Tak a jdeme to dát do pistole. Dává se to z pravé strany. Vždycky tím otvorem na diabolky dolů. Musíte mít páčku v zadní pozici, tak aby jehla byla zasunutá. No a celý ten zásobník tam musíte trefit. A teď jsem ho zrovna netrefil. A já právě ještě ten grif nemám, tak teď se trefil, zásobník se zasunul, zasuneme jehlu a víme, že diabolku máme v hlavni. Jdeme střílet dál. Spoušť je celkem citlivá, ta je v pořádku na takovou pistolo, dlouhá zbraň. Tak vidíme, že ústěvá rychlost ještě pořád je v rozumných mezích a teďka už jde dolů. Takže máme 2 zásobníky, zkusíme ještě třetí. Takže co bych po střelbě s touhle pistolí vlastně řekl? Mně se za ty peníze ta koncepce celé té pistole líbí. Líbí se mi to zpracování, líbí se mi ta prodloužená pažbička. Já bych určitě střílel spíš, kdybych chtěl na terčovou střelbu, tak bych si tam vždycky tu pažbičku přidal. Dobře se to drželo. Já trošku zápasím vždycky s tím systémem zásobníků, které mají tohle sklíčko a musíte je předepnout. Je to jenom o zvyku. Mně to osobně moc nevyhovuje, ale spoustu lidem ano. Je důležité si opravdu najít ten způsob, jak to tam vkládat a potom se vždycky trefit vlastně do té drážky. Taky není nejjednodušší, ale věřím, že po pár vložených zásobnících si na to zvyknu. Viděli jsme, že po tom, co já jsem vložil vlastně CO2 bombičku a dotáhl rukou, tak mi samozřejmě trošku vzduchu uteklo. A i tak jsme zvládli vystřílet plnohodnotné 3 zásobníky na jednu bombičku, to znamená nějakých 27 výstřelů.
Ta úsťová rychlost šla dolů ze 130 na 110 metrů za sekundu. To jste všechno v tom průběhu viděli. Ono to na přesnost té střelby nemá až takový vliv u této pistole. Já jsem střílel na 20 metrů, připojíme vám zde terčíky, podívejte se hlavně na velikost toho terčíku, proto tam vždycky přikládáme ten palec, aby to šlo vidět a abyste si uvědomili, na jakou velikost vlastně střílíme. Nejde o to dávat desítky do terče, já nemířím vůbec na střed terče, spíše mi jde o ten soustřel, kolik je tam úletu. Samozřejmě to nelze porovnávat s nějakou drahší PCP vzduchovkou, můžete se podívat i na srovnání přesnosti s PCP pistolí anebo s dlouhou zbraní. Je to rozdíl, ale zase tady máte zbraň za 4 000 a za ty peníze si myslím, že vám poslouží perfektně. Mně se dobře drží, plast kvalitně zpracovaný. Já si myslím, že určitě neuděláte chybu, když ji za ty peníze zakoupíte. Takže mějte se a zase příště u dalšího videa.